pohodlný i pro člověka. Jasně, takže držet u hlavy. U hlavy. A když ona tu hlavu chce otočit, tak prostě já ji nenechám, protože ji mám takhle nakrátko a jo. Jasně. No tam není žádná pomoc. Kouká. Jo, když začnu cítit, že už se jí nechce moc dopředu přímo, no tak ji rozejdu do toho. Do strany. Jo? Jo. No a ona stejně jde do strany, ale těch pár centimetrů dopředu stejně udělá. Jo? A když si vymyslím, tak si ji couvnu, jo, aby věděla, že se to bude řídit tím, co řeknu já, ne co si bude diktovat ona. Jo? Jo, nenechám tu hlavu, tím vlastně udržuji i tu pozornost na sebe. No jasně, nenechám tu hlavu. To jsem dělala blbě, že jsem mi držela daleko u hlavy. Tak, já si myslím, že tam třeba je... I třeba nějaký problém. Dobrý, jo. Když sama couvne, tak si ji hned... Zpátky musí, tak. Jo, toto chci. Ano. Prostě budete cvičit. To je ideální. Jo, aby zůstala stát. Jo. Protože když se to naučí tady, tak potom bude stát a jí vevnitř. Výborně. Zkusíš krůček ještě. Úžasný, nevadí. Jo, hnedka zpátky. Dobře, tak. Jo, teďka couvla na moji pobídku. Já už jsem cítil, že by dlouho tam nevydržela, tak jsem radši. Ale vidíte, že na podruhý už to je zase lepší. Jo, ona poprvé tam vleze, vyděsí se, vyběhne. Podruhé už jsou takové drobnosti. Teďka jsem nedával pozor. Se nějak zažít, jo. Cikcaky, jasně. No. Jo, ona zatím tomu nerozumí, že se má tady zastavit, protože... Se vždycky nakládala rovnou. Když šla, tak zaplať pánbu za to, tak nějak asi bych to řekla. Dobře, úžasný koník. Dobře, tak teďka couvla sama, takže já hnedka zase hned jdeme zpátky, jo? Čili tady jí nebudu tu pauzu dávat. Jo? Tak, další hned. Dobře. Ještě jdeme ven, jo? Výborně. Ona jde teda trošku hekticky ven, ale jde ještě trochu, to by se zase mělo zlepšit. V tom si myslím, že ale byl ten problém, jo? Jo. Jo, ona se tam hne, já si ji zastavím a teď teprve jí řeknu ne dozadu. Dobrý, a zkuste teda, jo? Zkuste. Mluv na ní. Dobře, to je šípka. Jo, máme? Tak si ji poté tady